jsem před 8 lety přišel, začal jsem někde kupovat na vesnici v západních Čechách a 4 koruny bylo strašně moc, protože vlastně cena neexistovala vůbec. Dneska průměrná cena je řádově 20 korun za metr, samozřejmě podle lokality to může být 12 až 30, řekněme. A ten hlavní růst se vyčerpal. Investoři, kterým jde vyloženě o to, aby koupili za X a prodali za X plus 30%, už vlastně mají smůlu, protože to už téměř jakoby neexistuje. 90% poptávky dělají zemědělci. A teď jsem trošku ztratil vlastně tu otázku. Budoucí zhodnocení nebo zhodnocení. Udržitelné zhodnocení, nebavme se o tom. Ta cena, která je dnes, je určitě udržitelná, okolo těch 20 korun za metr s tím financováním, který ty zemědělci mají, který je vlastně 20-25 let, 100% úvěr, 1% jakoby úroku. A další růst, myslím si, že bude, hlavně v těch lokalitách, kde ta konkurence je, tak jak ty zemědělci mají nějaké zisky docela, já nevím, třeba okolo 15 miliard za rok, tak to postupně budou ukládat do té půdy, ale nebudou to žádný desítky procent ročně.